Čau, zajdi, vítejte u dalšího videa. Dnes to bude Mega Bloks. Kuba, get a bed. Ano. Takže, zase budu vidět já, dnes to bude co nejvíce textu. Lidi, sorry, tady to video bude jenom krátký minut, protože nám to nějak vlhne. Nemáme moc paměti. Čili za čtyři. Tak dáme minutu 12. Jo, už sorry lidi, už je minuta, ale ještě to zkusíme. Dáme to do minuty 12, fakt sorry. A prosím, sledujte náš kanál. Takže my doufáme, že se vám video líbilo a čauky!